Čaute lidi, tady Mavik, já vás vítám u tohoto videa a toto video bude další Minecraft a tentokrát si ukážeme, jak si postavit nejlepší dům. Tak, vrhneme se na to. Já vždycky začínám tím, že udělám podlahu. To znamená, že si vymezíme nějaký pozemek. Tak. Takhle bude třeba šířka a dílka, jo, já to ještě o ten jeden blok zvětším, no a takhle prostě uděláme moderní dům. Tak, lidi, já si myslím, že uděláme tuhle poslední vrstvu. A podlahu máme teda ready. Tak já vám ji ukážu vyplněnou. Tak jo lidi, máme pro začátek dům hotov. Já si teď vezmu cihlový blok a v rozích do rohu nic dávat nebudu, protože do rohu dám hladké kameny. Takhle. Jo, takhle. Takhle lidi, takhle to bude udělaný. Tady dáme a... Tak jo. Tak máme, dá se říct, první. Máme základ baráku. Teďka. Já se vám ozvu, až ho dodělám do nějaké patřičné výšky. Tak lidi, tak já mám teďka hotovou jednu část, ten barák bude dvoupatrovej, ale takhle můžete začít, tady jsem to nedodělal, takhle můžete začít stavět baráky podle mého návodu v Minecraftu. Doufám, že se vám bude líbit. Tak jo lidi, zatím to vypadá tedy takto. Mám prostě dvoupatrový dům. Teď vezmu sklo a uděláme střechu. No tak jo, střechu máme hotovou, nebo prostě vlastně strop. Tak. Tak a já se teď vrhnu na střechu. Dělám ji teda z panelu z hladkých kamenů. Tak jo lidi, tady máme takový trošku luxusnější, ale jednoduchý dům na postavení. Tak jo, pokud se vám video líbilo, dávejte lajky, můžete dát odběr, zaškrtněte si i zvoneček, followujte můj Instagram, můj TikTok a můžete se mě přidat i na Discordu. Tak jo, tak já doufám, že vám tento návod na luxusní dům pomůže a budete ho využívat. Stavba je velmi jednoduchá, bloky, které byste měli použít, vám nechám dole v popisku, pokud chcete takový dvoupatrový, připomínám, že je dvoupatrový ten dům. Klidně vám ho zevnitř ukážu, jak vypadá.
Tak, je to takhle. Můžete si vybrat vchod. Já beru jeden. Tak, tady přijdete do první místnosti, kde to máte osvětlené. Zavřu dveře. A tady máte žebřík nahoru. Do druhé místnosti. Já pokud se tam dostanu, tak to jako... Tak. Jsem nahoře a tady to je více prosvětlené, protože tady mám okno. Střecha je z hladkých kamenů, z panelů z hladkých kamenů. Zdi jsou z cihel, podlaha je z březového dřeva a okna jsou ze skla a strop taky ze skla. Tak jo, ještě vám to když tak dám do popisku videa. Pokud se vám video líbilo, dávejte lajky. Dejte mi odběr, pokud ho nemáte. Zaškrtněte si i zvoneček, followujte můj Instagram ještě jednou. A followujte i můj TikTok, přidejte si mě na Discord a ahoj.